že Petr Hájek do postupu do hlavní soutěže tady na ITF Praha Neride. Porazil jste Marka Osmarčiče, 4-4, jaký to zápas z toho pohledu? No, naprosto blázný. První sady, když to bylo 6-4, tak jsem byl o hodně lepší, dobře jsem servíroval. Rykl jsem ho v prvním gamu hnedka, pak jsem si udržel servis, takže tam nebylo co řešit, neměl tam ani jeden breakball. Pak klasicky přišly komplikace, měl jsem 4-3 ve druhém break, prohrál jsem si naprosto zběsilý servis, pak jsem ho breakl, že tam udělal nějaký nesmysly, no a pak jsem to stěží doservíroval zase. Sám jste to naznačil, jste celý zápas prakticky výborně servíroval, kromě těch posledních dvou gamů. Čím to? No tak už celkově ten druhý set mě už nešel tolik ten servis, obehrály se přece jenom ty míče, jde to hodně znát. Není to tak rychlý, lépe se returnuje už, ale málo jsem chodil přes první, šlo to hodně poznat. Zbytečně jsem mu tam daroval ten můj servírovací gem, takže byla to moje chyba. Na hlavní soutěži, co byste teď považoval za úspěch? No jak určitě postoupit co nejdál, já mám nějaký zdravotní potíže, dneska mi to docela drželo, takže jsem byl rád, že to vydrželo, uvidíme, jak to bude hlavní. Tak jo, děkuji, co vám dal dařit. Díky.